Vždycky, když začíná kázání, mám pocit, že se zastavil čas a že se nechvátá. Moc by si přál, aby tenhle čas byl pro vás časem požehnaným a inspirativním, když se nás dotkne Boží duch a když pochopím, kde jsem já, kde je Bůh, jaký má Bůh plán s mým životem a k čemu mě inspiruje. Pojďte si prosím najít spolu se mnou Evangelium Lukáše a tady 10. kapitolu. Evangelium Lukáše, 10. kapitola. A jak nám milá Elza přečetla úvodem, to je text, o kterém budeme dneska přemýšlet. Evangelium Lukáše, rád počkám na všechny, a tady 10. kapitola. Lukáš, jak víte, má velkou výhodu, že Lukáš je psaný tak, jak šly věci po sobě. A my tady čteme, než budeme číst náš základní text, že se vrací 70 učeníků a mají velikánskou radost. Radost z toho, že se jim podrobují nečistí duchové, že se daří uzdravovat a Ježíš jim říká, no radujte se ne z toho, že se dějí zázraky, radujte se z toho, že vaše jména jsou napsány v nebesích. A v této situaci dochází k dalšímu výroku Ježíše, který mě fascinuje. A já teda čtu ještě jednou ve 21. verš v 10. kapitole. V té hodině, když se vrací těch 70 učedníků a když Ježíše vede k tomu, aby se radovali z toho, že jejich jména jsou na nebesích, v té hodině zajásal v Duchu Svatém a řekl, velebím tě, Otče, Pane nebes i země, že si tyto věci skryl před moudrými a rozumnými a zjevil si je maličkým. Zvláštní místo písma. Zajásal v Duchu Svatém. Jiné překlady říkají, rozveselil se. Nad čím se rozveselil? Že lidé mohou chápat to nejpodstatnější. A co je to nejpodstatnější v tom kontextu? To nejpodstatnější je, kdo je Bůh a kdo je syn. To znamená, Ježíš zajásal žasne nad tím, že lidé mohou pochopit, kdo je Bůh a kdo je syn. Protože to je v životě to nejdůležitější. Vždycky v životě, když máme pochybnosti, vždycky, když se ztrácíme ve víře, vždycky, když nejednáme tak, jak nás učí láska, ten základní problém není v našem jednání. To je jenom důsledkem toho, že zapomínáme, kdo je Bůh, kdo je syn a kdo jsem díky tomu já. Zvláštní místo, Ježíš se zaradoval, zajásal v Duchu Svatém, jako by ho mohlo něco překvapit. Jak může všemohoucího něco překvapit? To je zvláštní. Jsou i jiná místa, kde Ježíš je překvapený. Matouš 8. kapitola, když Ježíš viděl víru celníka, podivil se nad ní. A nebo jiné místo, Marek 6. kapitola 6. verš, podivil se nevěře nazaretských. Zajímavé. Ježíš je překvapený vírou pohana a překvapený nevírou tehdejšího božího lidu nazareckých. No jo, ale jak může být vševědoucí Bůh překvapený? Když přece ví všechno. A když ví, jak věci budou, no to, že já jsem překvapený, tomu rozumím, ale jak může Bůh se divit, když je vševědoucí? Nemám odpověď. Je zajímavé, že víckrát v Biblii je řečeno, že se někdo něčemu diví. Když čteme žalmy, tak namátkou žal 8. říká, Pane, jak vznešené je tvoje jméno. A potom, když se kamera otočí na Boží stvoření, tak žal 89. krásně říká, žasnu nad Božím milosrdenstvím
a chci o něm zpívat. Nebo verš 6. v 89. žalmu říká, nebesa ti, Hospodine, vzdávají údiv a chválu za tvoje stvoření. Velebí tvoji věrnost. Nebo verš 16. Šťastný je ten lid, který tě poznává, kde ty jsi zdrojem radosti pro něho. Mockrát se stane, že žalmista řekne, když tě, Hospodine, vidím, když vidím, co jsi stvořil, žasnu nad tím a nemám slov. Znáte možná, vzpomínáte si na Daniele, který v 8. kapitole říká, když Pán Bůh mu svěřuje vidění, on to poslouchá, žasnul jsem nad ním. Když se podíváme do Nového zákona, tak nejednou se stalo, že Pán Ježíš udělá nějaký zázrak, lidé to vidí a je napsáno, že žasnou. Když dojde k uzdravení, když dojde ke vzkříšení z mrtvých, tak mockrát je napsáno u Lukáše, u Matouše, že lidé zachvátil úžas. A je zajímavé, že Nový zákon několikrát říká, najděte si konkordanci, a je úžasný dar, že je konkordance v mobilu. Mockrát jsem Pána Boha za to chválil, že to je, já si pamatuju, když jsem začínal na papírové bychly konkordanci a teď to mám všechno v mobilu, namačkám si, mám to hned. Najděte si, kolik je úžasu a překvapení v Bibli v Novém zákoně. A je zajímavé, že mockrát v Novém zákoně je napsáno, že lidi zachvátí úžas a jsou naplněni bázní. Nebo je napsáno Lukáš 5.9, Lukáš 5.26, Lukáš 4.36, na všechny padl úžas a řekli si, co to je za člověka. A je zajímavé, že když přichází úžas, s ním přichází i bázeň nebo někde hrůza. Jakoby, abychom respektovali Hospodina, je potřeba k tomu, abychom předtím před Bohem žasli. To je biblický základ pro naše uvažování. A otázka na každého z vás, protože každý z vás sem přichází se svým příběhem, který je nějak namíchaný a nikdo z nás nemá stejné karty. Otázka pro tebe, kterou když si dneska odneseš, tak si tady neseděl zbytečně. Kdy jsi naposledy ve svém životě žasnul před Pánem Bohem. Dokázali byste to říct? To je klíčová otázka dnešního dopoledne. Žasnout nad svým Bohem. Žasnout nad něčím krásným z přírody. Žasnout nad něčím krásným z architektury, z hudby, z filmu, z obrazů. Žasnout nad tím, že Pán Bůh dá někomu ten dar, že dokáže takhle zaspívat, zahrát na housle, namalovat obraz, natočit film, přinést nějakou myšlenku, která lidi povznese. Žasnout nad lidskou dobrotou a laskavostí. Někdy i omezeností a hloupostí, ale to by bylo jiné téma. Žasnout nad Biblí, když promlouvá do našeho života. Proč je tak důležité v životě žasnout? Protože nad tím, nad čím žasnu, když to dopadne do mého srdce, tak toho člověka, toho Boha, tu věc jsem potom schopen respektovat, nad čím nebo nad kým žasnu, tomu se budu přirozeně podobat, to bude pro mě životní vzor, z toho mám radost, za to jsem vděčný a jestli je nějaká motivace k poslušnosti Boha, nejenom dělat dobré věci, no to se musí a to se ode mě očekává, je potřeba naučit se znovu žasnout před Bohem, aby to, že jsem žasnul před Bohem, mě přirozeně motivovalo k tomu, že takového Boha já můžu milovat, takového Boha já můžu poslouchat, takovému Bohu já můžu sloužit. Ne, že musím, ale že můžu. Někteří z vás si na mě někdy možná všímají, že někdy mrknu pravým okem. Já jsem to už kdysi vyprávěl na Smíchově, nemějte mi to za zlé, ale byla to zkušenost, která, troufám si říct, velmi pomohla mé krizi středního věku. Asi před 4-5 roky jsem si všimnul, že mrkám pravým okem.
nevím přesně proč, přišlo mi to docela legrační a časokrát se to stalo, když jsem to nejméně potřeboval. Teď si představte, když mluvím s Deniskou, najednou na tebe začnu mrkat, no není to komfortní, nebo když jste v obchodě, mrkáte na prodavačku, no vypadá to jako divně. No a tak, když to bylo víc a víc častěji, tak jsem šel ke svému doktorovi, ještě v Plzni to bylo, a říkám mu, pane doktore, mrkám pravým okem. A on říkal, no já taky mrkám, podívejte se, no asi jste přetažený, pane faráři, my jsme spolu měli velice hezké vztahy. A on říkal, no předepíšu vám neurola, bude to v pořádku. Já mu říkám, zasmáli jsme se, no ale já mu potom říkám, no pane doktore, ale ona to je dobrá legrace, no ale teď jsem mu řekl o našich diagnózách v naší rodině, teď on zpozornil a říká, no jestli je to takhle, tak to je nebezpečí něčeho vážnějšího, musím vás poslat na CTčko. Takže jsem čekal, že mě za dva, za tři týdny, měsíce pošle na CTčko. On vnímal, že to je potřeba hned, takže jsem asi za tři dny potom šel na CTčko. Byl jsem v Plzni na Denisově nábřeží. Teď jsem byl v tom CTčku, v té magnetické rezonanci. A teď jsem si říkal, no tak mrká mi oko, no, máme mozkové nádory v naší rodině. Tatínek měl, moje teta měla. Byla to komplikace v jejich životě a říkal jsem si, přece pane Bože, ty mě chráníš, ne? Ty ti sloužím, jo, přece bez takového služebníka by ti bylo těžko v té církvi. A pak jsem si vzpomněl na to, že můj nejlepší kamarád ve 42 letech zemřel před 6 lety, Alan Chlebek. A proč on a oni, a proč bych já nemohl? Zhruba za těch 50 minut, co jsem tam byl, v tom a teď kolem vás cvakají ty magnety, Tak jsem tak nějak si přehrál svůj život a říkal jsem si, no pane Bože, no je to možný, že v té hlavě něco mám, no kdyby to bylo, tak jsem tady, vím, že mě neopustíš. A já jsem vám tam usnul. Ten řízený, když mě vytahuje ven, tak já říkám, to už je za mnou. A on říká, no, to, já říkám, já jsem tady usnul, vidíte. A on říká, no to mi neříkejte, to se mi tady ještě nestalo. No a tak, jak byl takový dobře načlý, chtěl jsem jít náskok, říkám, no tak co, dobrý. A on říká, no se to díval na ty výsledky a říká, no neměl by se vám to říct, ale máte tam nález, ale nesmíte to nikde na mě bonznout. Tak zvláštní pocit. A to víte, když tomu člověk nerozumí a teď jsem v té souvislosti, v které v životě jsem, tak jsem si říkal, no tak chtěl mě šetřit řízenec, no tak jestli tam teda pane v té hlavě něco mám. A hned mě napadlo, prožil jsem krásný život, moje žena se třeba ještě vdá a děti už jsou velký, děkuju za to pane. Co člověku takhle napadne v hlavě? Našel se na vyšetření, hned mě vzal pan doktor Matoušek, což byl v Plzni nejlepší neurolog a teď se na to díval a teď to různě natáčel na té obrazovce. Kdo z vás prožil něco podobného a teď měl tohleto tušení. Není to žádný festival, ale měl jsem v srdci pokoj a on říká, to jsem si, pane Vondrášek, oddech. Není to nádor, ale máte tam cystu, kde je mozkomíšní mok, je to nějaká funkční vada, ale otvírat tu hlavu nebudeme, protože to je vždycky velice jakoby problematický. No a to, že vám mrká to v oko, tak máte tady vzadu za uchem skříplý nerv. No a když vám jednou ze svět roku napíchám tvář botoxem, tak se vám to nebude stát. Jestli máte zájem, můžeme to udělat hned. Říkám, pane doktore, v žádném případě, mě to připadá docela legrační. A jakou to má prognózu? A on říkal, no tak, buď vám ochrne celá tvář, nebo to bude takhle, jak to je, nebo to odejde. Tak jsme se rozešli a proč vám to vyprávím? Promiňte, že vás zatěžuju osobním příběhem, ale on velmi, velmi souvisí s tím, o čem tady mluvíme. Když jsem šel ven z té ordinace na Denisovo nábřeží k té Radbuze, teď jsem stál u toho zábradlí, tak si do dneška pamatuju, že jsem si uvědomil, jak je krásné žít. Hned ze mě šlo vděčnost pánovu, pane Bože, děkuju, že mám život navíc. Tehdy mě bylo 48. Děkuju, pane, že mám život navíc. Teď jsem viděl tu vodu, teď jsem viděl tu plzeňskou věž, teď jsem viděl ty ptáky, kteří lítají kolem. A uvědomil jsem si, jak dlouho už jsem se takhle nezastavil a nežasnul nad životem. Byla to pro mě důležitá zkušenost v mém životě.
Uvědomil jsem si, jak jsem rád, že mohu sloužit Bohu, který dává přesah a dává sílu i v takových těžkých situacích. A i kdyby ta diagnóza se potvrdila, není to konečná. A teď, když jsem doprovázel nedávno jednoho bratra, který měl fatální diagnózu a zemřel, a doprovázel jsem ho v nemocnici, tak zase jsem měl deja vu téhleté plzeňské zkušenosti a říkal, když jsem odcházel z té nemocnice, tak jsem si říkal, Pane Bože, děkuju, že nám dáváš do života čas navíc. Proč vám to vyprávím? Tady zkušenost, nebo když mi někdy mrká oko a moje děti mi vždycky říkají, tati, vidíš, to neodpočíváš, zase ti mrká oko, taková kontrolka je nepříjemná, no ale chápu to jako boží dar, který mám. Mě tady ta zkušenost připomněla to, že v Bibli se žasne a mě to nově naučilo v životě žasnout. Totiž je zajímavé, že psychologové říkají, že do 6 let je údiv dětem přirozený. Děti cokoliv vidí, tak většinou tak se dokážou podívat, teď ty pusinky, teď ta očička, jo, nejen u vánočního stromečku. Do 6 let je to dětem přirozené. Po 6. roce věku je to životní dovednost. A všimněte si, právě umění žasnout dělá náš život radostným, naplněním, šťavnatým. A když přestaneme v životě, žasnout, tak vidíme, jak je náš život obyčejný, šedivý, jsme nespokojení a ztrácí se nám radost. V životě, kde se ztrácí umění žasnout, to je život takového Brouka Pytlíka. Brouka Pytlíka, který všude byl, všechno ví a nic ho nepřekvapí. Nemějte mi to za zlé. Mám někdy pocit, že ve sborech potkávám spoustu bratrů Pytlíků i sester Pytlíků. Všechno slyšeli, všechny ve sboru mají přečtený, už ví, co řeknou, ten mě nepřekvapí. Kazatel začne kázat, jo, to už jsem slyšel, o čem asi tak bude. Už přesně ví, jak věci budou, přesně Pánu Bohu rozumí, přesně rozumí, jak je to v Bibli, ani Bůh není schopen ho překvapit. Co to je v nás? Že někdy ve víře a v křesťanství jsme ztratili tohleto umění žasnout před Pánem Bohem. A teď nemyslím takové to naivní americké, všude vidím růžové slony, jo, ha, happy, happy, haha, zuby venku pořád. Ne. Ale nově a nově chtít žasnout před Hospodinem, dívat se na věci tak, jako bychom je viděli poprvé. Jako bychom nevěděli, jak to dopadne. Umění ke známým věcem přistupovat pořád nově a žasnout. Albert Schweitzer kdysi řekl, a mně se to velice líbí, nejkrásnější, co můžeme prožívat, je tajemno. Ten základní pocit, který stojí u kolébky pravého umění a vědy, a Vondrášek dodává, i živého křesťanství. Albert Schweitzer pokračuje, komu to není známo, kdo se neumí divit a neumí žasnout, ten je tak říkajíc mrtev a jeho okolí vyhaslé. Ilonka moc hezky dneska uvádí, já za to děkuju. Přichází čas Vánoc. O čem jsou Vánoce? A pro mě, já nemám rád takový ty kliše, ale kdysi mě to velice oslovilo, jsem slyšel jeden psycholog, který se jmenoval Robert Kiyosaki, říká, že lidé jsou jako krysy, které běhají v krysím závodu a běhají pořád do kolečka. A běhají pořád do kolečka a mají na stěně před zatáčkou napsáno, za rohem už je štěstí a na těch záhybech té cesty dokola je potřebuješ vydělat, potřebuješ nakoupit a potom si to užiješ a máš málo. A tak v životě se honíme pořád do kolečka a pořád mám pocit, že za rohem to přijde, ale ono to není. Tak zase za rohem. Kdo z nás, nehlašte se, jo, kdyby jsem řekl, přihlašte se, kdo z vás to neví a kdo neví, o čem je řeč a kdo už to moc krát neslyšel. Přátelé, víme to všichni. A proto dobře víte,
že největší tři nepřátelé, určitě se to ode mě slyšeli, buď na kurzu nebo někde, největší tři nepřátelé zdravého duchovního života a zdravé spirituality je spěch, dav a hluk. Ale jak my to žijeme s Ježíšem? Pořád někam chvátáme. Kdy jsi se naposledy zastavil, že jsi někde stál, anebo ti něco zabrzdilo a nechvátal jsi. A kdyby se tě někdo zeptal, co teď právě děláš? Nechvátám. Umíme to ještě? Umíme to ještě? Největší nepřítel, spěch, dav. Pořád jsme mezi lidmi. A teď prokletí naší doby, a teď jsem teda moralista, kdyby mě slyšeli moje děti, tak by řekli, no tati, to jsou zase keci, no teda, nemáš navíc. Jo, dav. Všimněte si, když nejsme mezi lidmi a nejsme v davu, co uděláme? Vyndáme? Mobil, přesně. A mobil, který by mohl být takovým požehnáním, když já byl malý, si pamatuju, jsem byl na venkově, kde byl jeden telefonní přístroj u tajemníka misionárodního výboru a to bylo všechno. Ale dneska my všichni, ve chvíli, kdy někde bych mohl být sám, vyndám mobil a už jedu. Teď jsem nedávno četl tenhle týden na Seznamu, že Česká republika je v Evropě jedním z že nejvíc lidí u nás kouří trávu, že mírně klesá spotřeba drog a že adiktologové říkají, že to díky tomu, že výrazně vzrostla závislost na mobilu a sociálních sítích. A že je to závislost, kterou bude potřeba léčit. U dětí nevíme, co to s nimi udělá v životě, ale i u dospěláků se to za chvilku stane závislost, která bude podnětem pro adiktology. Dav! My nedokážeme zastavit a neumíme být sami. Říká se, že největší neštěstí člověka je, když není schopen být sám v prázdné místnosti. Umíme to ještě? Kdy jsi naposledy šel sám ze sebou na kafe? Kdy jsi šel sám ze sebou na procházku? Neumíme to. Spěch, dav a hluk. Pořád jsme v nějakém rambajzu. Pořád něco hraje. Pořád něco kolem mě. A přátelé, ale pokud spěch, dav a hluk nás bude neustále moštovat a my se rádi necháme, protože očekáváme, že za rohem bude to štěstí, za rohem dojde to do naplnění. Ale běháme pořád do kolečka a ďábel je tak rád a říká, musíš rychleji, abys tam rychleji byl u toho svého štěstí. Ale jenom ztrácíme sílu a chuť a jsme víc a víc otrávení, protože jsme se okradli o to, abychom dokázali před Bohem žasnout. A zdravé křesťanství, to první, co je potřeba se znovu naučit v našem křesťanství, je právě žasnout. Žasnout nad Bohem, ale proto je potřeba se zastavit, naslouchat a být s ním sám. Žasnout nad lidmi, je tady čas adventu, uděláš si čas. Lidi, které máš rád, to jsou pro mě Vánoce. Celý rok se těším na to, že mám pár lidí, na které si udělám čas až v závěru roku, až potom budu s rodinou a s příbuznými, ale udělám si čas na lidi, že budeme spolu na čtyři oči, aby se měl čas se zastavit, být s ním sám, aby jsme dokázali žasnout nad tím, co ten druhý prožívá. Věnovat mu intenzivní pozornost, protože to dává do života barvy, štěstí a radost. Ještě jeden citát. Antoni de Melo, jeden katolický mystik, napsal modlitbu žáby, velmi oblíbená, on řekl, život je záhada, nad níž se přemítá, ta je údivem a jež se vychutnává. Život je záhada, nad níž se přemítá, ta je údivem a jež se vychutnává. Velmi bych vám přál, abyste neprožívali to, že máte v hrsti Pána Boha, všechno víte. Abyste otvírali Bibli a ptali se, Pane Bože, tak co dneska? A klidně si pořídili jiný překlad nebo jiné formátování Bible a dali Bohu šanci, aby vám řekl něco nového. A co to pro mě znamená, Pane, dneska, tady a teď? Když zastavím, jsem sám a jsem v klidu.
Jedině tak můžeme prožít novou chvíli, žasnout, protože Bůh je tajemný. Kéž by vaši blížní pro vás byli tajemní, aby jsme nenesli to břemeno, já vím, co udělá. A zvlášť v tom špatném, očekáváte od svých blížních, od svého manžela, manželky, dětí, že budou lepší, než byli včera? A všimněte si, nejen pejskové vycítí, jestli se jich bojíte, nebo jestli je máte rádi, nejen malé děti, ale i dospělí lidé to vycítí. Jsme lidmi naděje, že dáváme naději lidem kolem nás, že budou lepší, než byli. Očekáváme to od nich. Kolikrát se mi v životě stalo, že jsem si říkal, no tak ty, zlámal jsem nad někým hůl a pak jsem žasnul, že se zachoval jinak, než jsem očekával. I o tom je přece křesťanství, dávat druhé šance lidem. No a jestli mě ten člověk zklame, no přece to nejpodstatnější nejsou lidé kolem mě, ale přece Bůh, který naplňuje moje srdce radostí a láskou a dá mi sílu unést to, kolik lidí je nedokonalých kolem mě, tak nedokonalých, jako jsem nedokonalý já. A tak vám ze srdce chci popřát do toho času adventu, který je před námi, i do vašeho života, abyste se nenechali okrást o jeden z nejkrásnějších zážitků v životě, a to je údiv a žasnout. Aby si byl schopen se něčemu divit, být překvapený a žasnout, na to je potřeba základní kameny duchovního života, a to je ne spěch, ale zastavit se s Bohem, s lidmi i sám se sebou. Ne dav, ne mobil, ale být sám se sebou, sám s Bohem, sám s někým na čtyři oči. No a potom taky hluk, být v tichu, protože někdy mlčením s někým blízkým, mlčením sám se sebou, mlčením před Bohem, ale i mlčením s někým milovaným, když máme na to čas a není potřeba pořád žvanit. Tím mlčením se někdy dá říct mnohem víc. Všimněte si, i vševědoucí Bůh žasne a podíví se. Kdo jsem já, abych po podobném daru netoužil? Pane, pomoz nám, aby jsme nově žasli před tebou, aby náš život a naše křesťanství mělo novou jiskru, novou radost, nový překvapení a nový očekávání, že mě ještě může něco v životě překvapit. Dost brouků a sester pitlíků, Pane, jsme tady jako tvoje děti, čekáme na tebe. Amen.